kluci. Hele, tamhle. Buď ticho, Máša. Nezvi! Ty tamhle, ne? Dobrý. Jo, a teď víš, co mě dám. Jo, Nejde pod dolů. Jdete mě dolů. Já si chci ještě něco koupit doma. Chci vidět a já jdem. Hej, jdeme. Jačko jdem. Počkej, hele. Počkej, a ty tam dám. Jdeme? Počkej. Jsi čtvrt, musíme. Není. Kolik je teda? Ne. Chci si něco koupit. Neberme sem pačo. Beru. Dobře. Ty to jsem nepostřihla. To budu já zase nosí na matese. Mě bolí hlava. Počkej. A už ani no. A jo. Machu nevím, ten nedopadne. Katapult spray. Máš Honzo. Chudáš si nějak, jdeme? Víš, spolu, počkej. Jirka, vyhoď to. On bude ještě horší. Já jsem myslel, že to bude horší, teda. Jdeme, počkej. Počkej, to dupni, ne? Já ti to pomám. Hej, Dane, kolik je? 11. Já si chci něco koupit. Kolik? 11, 12. Jdeme už to. Počkej. Dělej. Už až počkej 2 minuty. Dělej, pojď už, nebo tě zabiju. A toho, koho to natáčí taky. A ten batoh mu sežeru. Když ho najdu, tak ho sežeru. Jo, jdem, pojď. Tak jo, no.